Můžu? Matěj, klidně pojďme na to. Take off. Pojď, makej, přizvedávej ruce nahoru. Tak, přivrti si ho. Tak, a doleva, pěkně. Rusek, super. Platí pro Vojtu. No Vojto, myslím si, že tam tu má jenom Teď se našel. posledního startoval Radek a před ním letěl Martin, před ním letěl Vojta, tak nějak tam jsou na skladání. Dobré, kluci, tak nezdržovat se daleko v dolině
až poletíte na přistání, tak už je katabatické schéma, jo? To znamená, přistáváme ve směru od cesty, od parkoviště, směrem do rukávu, kdyby jsme byli dlouhý, tak máme celou tu přibližovací část, ten přistávačky k dispozici. tam potřebujete si nadletět na ten kopeček, tak budíš, ale pak už vázat zpátky, jo?
nebudeme vykracovat na přistání tady nad vesnicou s drátama. Vykracujeme zase u křižovatky a necháme si tolik větru, abychom obletěli přistávačku dokola a přistali proti katabázi, jasné? Máme tam ten terč, tak já budu terčí a budu se vás snažit fotit, tak doufám, že nebudete všichni někde v prdeli. Vítr dole je velice slabouká katabáze, téměř bez větří, jo, tak to zробte hlavně tak, ať se nevykracujete za drátama nad vesnicou, ať když se dokousnete k terči. A už tam jdu. Kamile, jestli se budeš vykracovat tam, kde seš teďka, tak bys měl ale pamatovat na to, že pod tebou se budou řadit do schématu padáky, jo? Tak abys jim nepřekážel a nebyl úplně na přistávačku. No, Martin to má dobře, teď si jenom kontroluj výšku, abys tenhle výšky nějak potom dolítal ještě k cestě a od cesty na terč. No, Kamile, tam si můžeš dělat nějaký kolečka nebo něco na vykracování, to je bez problému, anebo prostě jenom letět. Ale tak, abys to měl potom od parkoviště, od hajzlíků směrem na klíč. To už to moc daleko. Ještě hodně vysoko, Martin Kuba. Koukni na toho žlutého pod tebou, ten to má podle mě tak jako docela vymyšlené. Takže můžeš, Martine, přes pravou tímtačeníku ještě se vrátit úplně na okraj kolečkem. Jo, teď je ještě hodně vysoko, ten žlutý je nakonec taky vysoko. Jo, Vojta taky sledujeme dokus, jak mi to letí, jak mi to klouže. A zůstáváme na okraji, jo? To si nad prostředkem přistávačky, poté co jsem řekl, zůstáváme na okraji. Pojď přes pravou, směrem tam za Martinem. A když to zařadíš za Martina, tak si myslím, že to kolečkem obletíš takhle nad těma stromama a bude to dobré. Pojď už zatočit. A Martin s Kamilem na sebe dávejte pozor. Nevím, kdo klesá víc a kdo méně. Kamile, ty seš asi níž, nebo? Jsme stejně teďka. Tak, Martine, tou zatáčkou zase za Kamila, jo? Zase tam 100-300 šedinou, ale já říkám vám, nekroužíme nad přistávačkou a když si za místo, abyste dělali osmičky prostě na okraji, tak kroužíte nad přistávačkou. Kamile, ještě víc na okraj. A musíš to ještě tam udělat 180, protože jsi hodně vysoko. To bys letěl až tam jako pod kopeč a to ti taky nevíde. Tak možná ještě běž to udělej tím kolečkem, no, tak jako tu za Martina skoro. Ale zase, vy jako nepracujete s tou výškou. Vojta, taky si budeš moc dlouhý. Tak buď to natáhneš ještě do rohu a uděláš 180 a budeš přistávat, anebo prostě poletíš někam pryč. Jo? To je výška, se kterou nalítáváte do přistávačky. Kamile, máš tam toho Martina, jo? Nestrašte se mi. Martine, ty to máš fajné. Kamile, hlavně už neleď za drát, jo? V žádném případě. Martine, ještě tam do rohu, ty budeš dlouhej furt.
A teď za mnou zatáčka. Nebrzdit tolik. No, ty to přebrzdil. No, to se nepočítá.